tomto týdnu si připomínáme Mezinárodní den odstranění otroctví, ale zároveň máme tady připomínku dne počítačové gramotnosti celosvětové. Ale je otázka, je to gramotnost nebo negramotnost? Co vy na to, pane Zbořile? Je to zvláštní, že ta výročí nebo ty oslavné dny se týkají jeden den dvou kontroverzních problémů. Jednak tedy odstraňování historického otroctví a těch jeho důsledků, ale zejména toho aktuálního otroctví, to znamená dětské práce v otrockých podmínkách nebo práce těch lidí, kteří dělají něco, co by Evropan nebo Američan nebo dnes i bohatý Číňan nedělal, a vybírají plastový odpad v mořských zátokách. A zároveň se tentýž den máme vzpomínat na počítačovou gramotnost. A víme nejenom z takových těch literárně orientovaných metaforických statí, ve kterých se mluví o digitální debilitě a o nebezpečí té elektronické kultury, která působí v sociální, kulturní a samozřejmě ekonomické změny v celém světě, ale také víme o tom, že, nebo se mluví o tom, že žijeme v jakémsi internetovém gulagu, nebo že začínáme být obklopeni neprůstřelným, nepřekonatelným plotem nevědomosti, která brání tomu, aby jsme byli gramotní. Ta počítačová gramotnost, to je velice nebezpečný pojem, protože ten znamená, že jednou, až dojdou baterie, tak se staneme negramotnými, anebo až někdo vypne, až bude mít tu moc vypnout nejenom nějaký Facebook nebo internetová spojení nebo napojení na sociální sítě, ale až dokáže vypnout celý ten systém digitální vzdělanosti nebo digitálních znalostí. Děti, které se narodily po roce 2000, už neumějí číst. Výbuch, jak je to ze schopnosti jejich rodičů psát a číst. A možná, že už jenom jsme v tom po orwellovském světě nevzdělanosti a neschopnosti přemýšlet. Tam, kde se nemyslí, tam je snadné z těch nemyslících individuí udělat otroky.